Zabili jsme boží mlýny, mrtví trčí do krajiny. Zabili jsme boží mlýny, už neseme naše viny. Takže dneska 25. srpna 2012 jsme dokončili obnovu větrného mlýnka ve Spálově. Před 5 lety, když jsme začínali, tak to byla jenom ruina na spadnutí, kde nebyly okna, dveře, střecha byla jenom provizorní a dokonce chyběly kusy zdí. Za 5 let úsilí sekce větrných mlýnů ve spolupráci s majitelkou a s obcí se podařilo dostat mlýnek z vnější podoby do dokonalého stavu a vevnitř je obnoveno tolik technologického zařízení, kolik se nám ho podařilo zajistit. Navíc je tam ještě výstava o větrných mlýnech v okolí. Takže tímto předáváme mlýnek obci a majitelce zpátky. Pojďte zkřísit boží mlýny, ať jsme lepší, ať jsme jiní. Pojďte zkřísit boží mlýny, ať už seme ty naše viny. Pojďte zkřísit boží mlýny, ať jsme lepší, ať jsme jiní. Pojďte zkřísit boží mlýny, ať už seme ty naše viny.